Přihlaste se k odběru Kittoons a začněte nekonečnou zábavu. Banánové uklouznutí. Nesnáším, když se kazí ovoce. Páchne jako použité ponožky. Au, wow. To bolelo. Jsi v pořádku? Ano, ale můj zadeček ne. Magic Tears Jelly! Byl to legrační pád, ale mohla si hodně ublížit. Dobře, někdo tady neví, co je kompostér. Mám podezření, že to je... Koukej, je jich víc. Pojďme sledovat stopu. Ano, víc banánových slupek. Jsme blízko. Au! Jasně, ty jsi jedlík banánů, pohazovač slupek. Jedlík, pohazovač? Co? Jmenuju se Nana. To přeci víš, Pio. Upadla jsem a je to tvoje chyba. Musíš být opatrná, jinak způsobíš víc nehod. Promiň, když mám banán, užívám si ho tolik, že na vše ostatní zapomínám. Nano, nemůžeš být mimo realitu. Musíme udržet záliv Tutti Frutti čistý. A nemyslíš si, že je to takhle hezčí? Vidíš, že Jellies si to užívají. Tak jo, miminka, jdu si dát svačinu. Je tohle možné? Záliv Tutti Frutti je mi svědkem. Nedovolím, aby slupky způsobily opět další nehodu. Au! To miluju. Jako zmrzlina. Ano, banánová zmrzka. Mám to. Oh, banánový džus. Lahodný. Ne! To je lahodné. Podívej, Tino, zkus to. Co pak? Ahoj, miminka. Už mám dost všech těch slupek. Co pak ona jí jen banány? Už žádné problémy. Koule budoucnost věští. Nana se ponaučí před dalším pádem něčím. Kdy přijde ta budoucnost, protože teď to zatím prohrávám. Budoucnost je přítomná, strach ji ovládá. Nano, ne! Už snad tisíckrát jsem ti řekla, že slupky patří do kompostéru. Oh, zapomněla jsem. Co pak ti nedochází, že někdo může uklouznout? Ty přeháníš. Nic nevidím. Myslím, že překoná světový rekord v bruslení. Snad bychom jí měli pomoct. Ne, potřebuje dostat lekci. Ahoj, obláčku, jak je? Je to pták nebo letadlo? To je Nana. Je. Promiň, pozor, vrazím do tebe. Myslím, že se už ponaučila. Výborně. V mžiku to vyřeším. Wow. Zmrzlina taky klouže. Zachráněna. Pio, promiň, už nikdy nezahodím slupky. Tenhle okamžik si dobře zapamatuju. Je to nebezpečné. Mrkni na tohle, Pio, budeš překvapena. Klouzala jsem na slupkách tak moc, že jsem se stala expertkou na bruslení. Je, máš výborný znak, Tino. Hana, zvedni ty nohy. Kdo to udělá nejlépe,
dostane cenu. Tyhle malé banány. A když skončíte s bruslením, víte, kam patří slupky. Do kompostéru. Podívejte, co jsem našla včera v řece. A to není poprvé. Měli by být víc opatrní. Přesně. Plast nemá v řece co dělat. To není přece možné, že takhle špiní vodu. Pojď, musíme všem miminkům v údolí domluvit. Pojďme namalovat řeku barvičkami. Nepřeháníme to? Je to jenom na chvilku. Pojďme nahoru a budeme je sledovat skrz dalekohled. Okej, ale nejprve žertík. Bude to sranda. Ty žabky, vyhráli jsme! Uhni a koukej. Já jsem lepší. Tak já. Jste připraveni na můj vynález? Létající kámen. Opatrně! Ne, co se to udělala, misi? Nic. A proč je voda fialová? A bublinky domečku jsou fialové. Pojďme se podívat na fontánu dudlíku. Hashtag fialová. Hashtag voda. Voda, která chutná jako zmrzlina? Něco je špatně s naším světem. Musíme poprosit o pomoc fantazy. Okřídlené srdce, já chci přejít na druhou stranu. Malý krůček sem, malý krůček tam a fantazy brána se nám zjeví. Kde jsou všichni? Nech mě podívat. Tamhle je Lala. Chudák Katie. Koukej, vůbec to nechápe. Požňuju ten žertík s nabarvením vody. Udělali to fantazy. Nabarvili vodu. A teď nás sledují skrz dalekohled. Smějí se nám. Tak hodně štěstí. Dělají si z nás srandu. Uděláme jim to taky. Ahoj. Kouny vyrábí malé dortíčky. Přijďte do údolí. Já se dám. Hej, schovej mi jeden. Neumím létat. Kam to utíkáš? Kony má doma kapkejky. Teď se můžeme podívat my. Uvidíme, kdo se bude smát jako poslední. Spadli už u prvního. Podívejme. Jistý je, že to poví. Oranžová je moje oblíbená. Hodí se k barvě mých očí. Spadli do druhé pasti. No jasně, chci vypadat jak lesní borůvka. Chytili nás. Podívej, tak dost. Obarvili jste nás barvami. Vy jste nabarvili naši vodu. Byl to jen čert. Ta barva vymizí. Bylo to jen, abychom vás poučili. Dneska jsme našli plastovou láhev v řece. A tam nepatří. Voda je důležitá pro celý náš svět. Starejme se, je to odpovědnost, kterou mezi sebou sdílíme hned teď. No, byl to špatný žertík. A my jsme ji tam nevyhodili. No ale někdo ano. Zase ta láhev. Už jsme řekli ne. Já říkám, že ano. Hej, to je moje láhev. Díky, že jste ji našli. Odfoukl ji včera velký vítr. Jo, a co vlastně slavíte? A co to vlastně slavíme?
No, den plný barev. Dobře, dobře, promiň. Upřímně, asi jsme to trošku přehnali, ale nakonec se ten čertík povedl. Fantasy Magic Tears! Může mi někdo vysvětlit, co se stalo? Malý červík. To už je dlouho, co jsem viděl podobné jablko, jako je tohle. Zbíhají se mi sliny. Vypadá lahodně, pojď spodní, chceme tě sníst. Kousneme si oba. Opatrně, mimozemšťan. Fuj, to je odporné. Poslyš, malý červe, jestli se budeš snažit dostat do našich jablek bez dovolení, můžeme tě sníst. Přesně tak, musíš odejít. A? Co se to se mnou děje? Cítím se slabá. Takže malý červe, zmiz. Nemůže odejít. Cože? Ale před chvíli si chtěla, aby odešel. No jo, ale červ teď bydlí v jablku. Hm? Nebylo by správné vyhodit ho z jeho domova. Dobře, tak se tak neber. Ahoj, hezký červičku. Nerozumím, co dělá červ na pikniku. Mně se to líbí, je to legrační. Kde pak, Grace? Jíst s červem je nechutné. No jo, stali se velkými přáteli. Jejde, tolik červu. Jak je to možné, že máš tak velkou rodinu? A chceš je všechny vzít do zálivu Tutti Frutti? Ale kam je potom dáš? Uvnitř našeho ovoce to nepůjde, červíku. Ovoce jsou motory našeho života. Ano, pane, naše ovoce je vaše. Tvůj táta tady, tvoje máma tady, tvůj bráška tady. Co to děláš? Rezervuji místa pro červí rodinu. Ale to jsou naše pomeranče. To je pravda, potřebujeme je na krajčus. Takže pití krajčus je důležitější než domov pro rodinu červíka. Promiň, zavázala jsem se. Co je s Angie? Je fakt divná od té doby, co poznala červa. Přeháníš, je pořád stejná. Co to děláš na té zemi, Angie? Červík preferuje, když to dělám takhle. Nedíti z děli! Vydrž, červíku, už jdu. Neboj, červíku, už jsem tady. Hej, hej, všecko je v pořádku. Tohle všecko je velmi divné. Já vím, jelly jste vyděsili. Chceš, aby odešli? Jsou to jellies a žijí v tomto světě. Vyhodíme jellies pryč ze zálivu Tutti Frutti. Ano, pane. Aha, věděl jsem, že se tady děje něco divného. Ten zlý červ tě hypnotizuje. Dej nám to jablko. Ne, červíčku, ochráním tě. Počkej. Ty jsi teda pěkně zlý čert. Hned odhypnotizuj Angie. Už nikoho hypnotizovat nebudeš. Odhypnotizuj Angie, nebo půjdeš z jellies. Co
se stala? Konečně jsi v pořádku. Červ tě zhypnotizoval. Chtěl naše ovoce pro sebe. Musíme ho vyhodit pryč ze zálivu Tutti Frutti. Ne, miminka, to nemůžeme udělat. Hledá domov pro svou rodinu. To je pravda. Měl dobrý úmysl. Už vím. Dáme ovoce všem červům, aby v něm mohli žít. Prima nápad. Červík říká děkuji. Nashle, červičku. Věřím, že všechno s tvojí rodinou a vaším novým domovem půjde dobře. Babies se smrskly, druhý díl. A viděla jsem krásného jednorožce s motýlím křídlem. Co se stalo? Testovala jsem super teleskop z Wandy, když se najednou objevila Koaly a Lizzy a Daisy, královna popu. A i přesto, že hřmělo, tak nakonec nepršelo. A všechno bylo moc fajn, dokud bumbác, Daisy zmizela. To není možné. No tak jsem šla do domu podívat se, jestli je tam. A když jsem zase vyšla ven, bumbác, Wandy a Lizzy taky zmizely. A kam odešly? Ovous! Díky, Jellies! Bido, bido. Mám nápad, oni nás vezmou do Fantasy World. Zachráníme Daisy. Pojďte, Mimča, naskočte! To je zábava, ale tohle není ta cesta, kam jdete? Tutti frutti. Hej, Mimča, podívejte, co jsem našla. Co to je? To je kabelka Daisy, ale je tak malá, je cítit spáleninou. Tady stojí, že je velmi nebezpečné to používat. Když uhodí blesk při bouřce, může změnit cokoliv v dosahu na velikost fazole. Blesk? Ach, myslím, že naše kamarádky se zcvrkly. Ach ne, jak je můžeme najít? Naštěstí, já jsem vždy připravená. Strašidelné. Použij mou super sílu, abych se dostala do Wandiny mysli. Divné, všechno je černé. Dívejte, Mimča. Jasně. Pojďme vylézt na strom. Můžeme upozornit nějaká Mimče se zhora. Slyším hlasy. Letošní sběr je mimořádný. Tady jsme. Taká krásná jablka. To želé bude lahodné. Jelly? Tady jsme, Teď, když víme, že se smrskly, potřebujeme je jen najít a obrátit proces. Bles projede tudy, objeví se tam a udeří do jejich malých tělíček a ty se vrátí do své normální velikosti. Nessie, můžeš použít svou supersílu, aby z nebe přišel blesk? Jasně, můžu změnit počasí. Pomoc! Tohle želé zní lahodně. Zase v kohoutek, Grace. Není to potřeba naplnit celé. Co myslíš? Rozneseme krajíčem do přilehlého sousedství? Jo, to je skvělý nápad. Je to moje vina. Neměla jsem sahat na ten teleskop. Ne, je to moje vina, protože jsem nevyzvedla teleskop včas. Je to moje vina. Měla jsem tě mít na starosti. Věřte mi, Mimča, všechno dopadne dobře. You just need to wish it with all your might. Sometimes I feel like it touched the sky with my fingertips and fly. If it all goes wrong, just trust yourself. Chtěli byste toast s krajíčem?
ztratila jsi dudlík? Pozor na to, kam šlapeš. Mohla bys rozšlapnout své kamarádky. Oh, žile nevytéká. Něco asi bude překážet v kohoutku. Podívám se. Jej, tady jsme! Žile jsou malý mluvící brouci. Našli jsme je, miminka! Našli jsme vás. Takže, Mimča, jste připravená? Dobře, jdi na to nesí. Teď se zabrýskne. Hm? Máme zase svoji normální velikost. Hurá! Overcoming danger, you'll see it is worth the fight. Luck is on your side, if you trust yourself. Jen konce. Friends, forever friends, through thick and thin, friends. Dnešní večer bude nezapomenutelný. Friends, forever friends, today for you, tomorrow for me. Hej, ty jdeš taky na koncert? Daisy, královnou popu. Hej, nezahrajeme si na schovávanou. Miluju schovku. Huh? Můžeme si zahrát. Angie, přijdeme pozdě na koncert. Zahraj si se mnou, prosím. Nepřijdeme pozdě. Through thick and thin, friends, to the end. Jednou si zahrajeme a potom půjdeme všichni na koncert. Dobře, ale jen proto, že jsi moje nejlepší kamarádka. A, miluji tě, Grace. Magic is jelly. A postaví pódium v lese. Žádné miminko by nemělo propásnout tvůj koncert, Daisy. Ach, Lizzy, ty jsi nejlepší manažér na světě. Dnešní koncert bude báječný. Jistě. Jak přestanu počítat, jdu vás hledat. Jestli se některá dotkne balíčku předtím, než ji uvidím, vyhrává. Souhlasíte? Dobře. Souhlas. 20, 19, 18, 17... 16. Podívej, Nessie a Foxy. Ahoj, miminka. Ahoj, kamarádi. Hrajeme si na schovávanou. Pomůžete nám schovat se? No jasně. Díky, Foxy. A teď je zadaná mě. 2, 1, už jdu. To je podvod, to neplatí, když vám pomáhá. Pojďte, Jelly, pomozte mi je najít. Mám tě. Mraky v téhle roční době nejsou tak nízko. Mám tě. A teď je na řadě Grace. Za mě a všechny miminka. A? Ale jak se jí tohle podařilo? Cože? Můžem se už připravit na koncert? Ne, Grace, teď nás budeš hledat ty. Ha? Je to čest. Moci pomáhat královně popu Daisy. Můžeš mi zaspívat? Samozřejmě. Friends forever friends. Friends forever friends. Mám tě. Huh? Mám tě. Oh. Ha, ha. Musím najít Angie dřív, než začne koncert Daisy. Jú, to je kouzelné. Yeah! Perfektní pódium pro tebe, Daisy. Ale teď? Předtím, než vystoupíš, potřebuješ udělat líčení. Ale opatrně, má pleť je velmi citlivá. Bez starostí. Použiju jahodové zvlhčovače a ovocné krémy z aroma Tutti Frutti. Pia, pomoc! Hraju na schovávanou s Grace a potřebuju se někde schovat. Cože? Ach, to ne. Ach, už je čas na koncert. A Grace na mě určitě čeká. Ach, bude se na mě moc zlobit. Musím jít. Čau, Pia. Tadá. Je, vypadáš nádherně. Daisy, začínáme za 10 minut. Věnuji tento koncert tobě, Doty. Mua, děkuji ti. Tvé písně ve mně probouzí city. Angie, Angie, vzdávám se.
A teď srdečný pozdrav pro Daisy, královnu popu! Och ne, koncert právě začal. Angie je určitě tam. Angie, čekej na mě! If you feel like a drop in the sea. Ne, tady taky není. Musím ji najít. Ahoj kamarádi, neviděli jste Angie? Ne, promiň. Možná je uvnitř, ale ty tam nemůžeš. Je plno. Ale já potřebuju... Dobře, tak nic, přátelé. Budu ji ještě hledat. Děkuji. If you feel like a drop in the sea. Dance, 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 dance hard. Facing life without fear. Překvapení hosta. You'll always find a new opportunity. Friends forever, friends. Friends forever, friends. Through thick and thin. Friends forever. Mimi v celém vesmíru. Atomické tornádo. Místní otečka. Fium. Svezeš mě, prosím. No jasně, Candy. Ty máš také nadpřirozené schopnosti. Měla by si být superhrdinkou a všem pomáhat. Nemusíš mít nadpřirozené schopnosti, aby si mohla všem pomáhat. Můžeš být taky superhrdinka, jestli chceš. Drž se, Candy. Já? A superhrdinka? Stůjte, padouši. Bad Baby je tu, aby ochránila údolí dětské lahvičky. Ale no tak, spolupracuj se mnou. Já tě zachráním, Vinny. Au, au, tak tohle by se Bad Baby nikdy nestalo. Naše mise je chránit všechny miminka. Ty budeš můj tajný parťák. Budeš? Super, Vinny! My jsme superhrdinky údolí. Nepotřebuješ, abychom zastavili nějaké padouchy? No, ani ne. Jsi si jistá? Neobtěžují tě dnes nějací padouši? Nebo třeba útoky od mimozemšťanů? No, ne. Ani mouchu jsem dnes neviděla. Tak zatím musím jít vykoupat Kitty. Pojď, Kitty. Neboj se. Superhrdinky se tak lehce nevzdávají. Nepotřebujete nějaké superhrdinky? Ne, promiň. Superhrdinky připravené k záchraně? Ne. Selfíčko s místními superhrdinkami? Tohle je nuda. Pomoc! Prosím, pomoc! Potřebuji pomoc! Bad Baby připravena k záchraně! A její parťák taky. Děkuju moc. Můžete mi pomoct s těmahle puclema? Mějte krásný den. Tímhle způsobem nemohu být superhrdinkou. Tohle nejsou opravdové problémy, Vinny. To je ono. Tak nějaké problémy vytvoříme. Koukej, Vinny. Zapomenout dudlík. Co se to se mnou děje? Nemohu najít zlatý dudlík. Nepanikař, Bad Baby ho najde se svými myšlenkovými schopnostmi. Cítím ho. Někde tady. Našla jsem ho. Děkuju ti, Bad Baby. Jsi moje hrdinka. Je to zaseknuté. Bad Baby to otevře se svojí super sílou. Jedna, už jdu. Dva a tři! Děkuju, Bad Baby! A Bad Baby pomohla Krystal otevřít dveře a Candy nemohla najít svůj můj skateboard! Bad Baby připravená k záchraně!
Děkuju, Bad Baby. Jak to, že je tady najednou tolik problémů? Zůstaň tady. Bad Baby použije tyhle pružiny, skočí a zachrání tě a pak dostaneš sušenku. Hej, chyť se na příčinu. Tak ty můžeš za všechny problémy. Já? Ne. Já jsem jí chtěla jenom zachránit. Veď, nejdi. Nejdi! Já nejsem Bad Baby. A teď nejdy je kvůli mně v nebezpečí. Ahoj. Bad křídla. Sally. To bylo o Fox. Vidíš, co jsi provedla? Jak jsi mohla vymyslet tolik nebezpečných věcí? Já jsem jen chtěla být superhrdinkou. Ale ty jsi dnes byla superhrdinka. Právě jsi zachránila Nejdy. Všichni jste superhrdinové. Magic Cheese! Wow. Super Mini! Hroznů. Tenhle parfém musí obsahovat všechno ovoce, takže žádná jahoda, už je tam banán. Ano, pomeranč, potřebuje to pomeranč. Věř mi, jsem nejlepší parfémář v zálivu Tutti Frutti. Och ne, Nancy, ty jsi tak nemotorná. Kde jsem to skončila, takže... Perfektní. Voní to jako všechno ovoce. Nazvu ho parfém Tutti Frutti. Ne, to je jen pro miminka. La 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 la. To voní tak dobře. Co je to? To je parfém Tutti Frutti. Dělala jsem ho sama. Co to tu tak hezky voní? To je můj parfém Tutti Frutti. Chci ho zkusit. Můžu ho mít? Hej, já byla první. Ne, mě. Já už ho nemám. Cože? Ne, voní tak krásně. Já chci hezky vonět. Neodcházej, ať to vůně neodejde. Budeme koupat naše mazlíčky. Tady kolem to voní po parfému Tutti Frutti. Snažím to já. Ne, přestaň, jinak ztratíme stopu. Hledáme Grace. Ona má parfém. Grace? Kde je Grace? Já žádnou neznám. Dívali jste se v přilehlém sousedství? Jasně, přilehlé sousedství, díky. Půjdu s vámi a vezmu pár dortíků. Ach ne, já
jakmile dojdou do přilehlého sousedství, zjistí, že tam nejsem a potom budou mě znovu honit. Žádný strach. A proč neuděláš víc parfému Tutti Frutti pro všechny? No, pro všechny? To by mi zabralo dny nebo týdny. A když ti pomůžeme? Tak to zvládneme za den. Skvěle, jdeme do zálivu Tutti Frutti. Nejdřív 3 kapky melounu. Teď 1 banánu, jen 1. Jestli pak je to dobré? Ne, chutná to jako parfém. No samozřejmě. Voní to moc dobře, přidám ještě trošičku. Ne, takhle ne, jak to bylo? Už přicházejí, jak to vypadá s parfémem? Jasně, podejte mi broskvovou, vínovou a melounovou esenci. Ach ne, nezvládneme to. Nancy, pamatuješ si tu formuli? Jak to myslíš, že jsi ji vymyslela? To jsem byla já, kdo? Dobře, byla jsi to ty. Pomůžeš mi? Nikdy jsem neviděla tvorbu parfému v týmu a s takovou koordinací. Ona je nejlepší výrobce parfému v zálivu Tutti Frutti. Hej, tady je! Zamilovali jsme se do tvého parfému Tutti Frutti. Opravdu pro nás nemáš ani kapičku? To voní báječně. Miluju parfém Tutti Frutti. Nancy, promiň, že jsem ti nevěřila. Zachránila jsi. Děkuji. Nedíti děli. Hej, to je můj parfém Tutti Frutti. Ani jsem neměla čas ho vyzkoušet na sobě. Bez obav, udělám, co budete chtít. Tady, pokud mě to Nancy naučí.